Děti přijdou do první třídy, neumí číst, neumí psát, často neumí ani držet tušku. A přesto máme mít hodinu matematiky. Mně se vyplácí zařadit činnosti, kde začnou cokoliv počítat. Takže se zeptám, kolik je ve třídě chlapců, kolik dívek, kolik dětí je tady dohromady. Cílem je, aby počítali a začali sbírat první zkušenosti s čísly. Zároveň se mi vyplácí rozvíjet sociální dovednosti. Hned od začátku vést děti k argumentaci a ke spolupráci. Často v těch prvních týdnech tomu věnuji celé dny. Je to důležitější, než napsat jedničku nebo napsat písmenko. Tak je pro mě důležitější, abychom trénovali půlmetrový hlas, spolupráci ve skupinkách a to, co to je dát radu, aniž bych prozradil výsledek. Při všech těch aktivitách a činnostech tam je strašně důležitá práce s chybou. Především ji netrestat, aby se žák nebál říct svůj názor i tehdy, když si není jistý svým výsledkem. Je to náročné pro učitele. Potřebujeme si zvyknout na fakt, že tu chybu potřebujeme, že bychom měli umět i ocenit, když někdo přijde s jiným řešením, byť není správné, abychom měli prostor pro diskuzi a argumentaci dětí. A už tyhle malé děti jsou schopné byť jednoduché, ale nějaké argumentace. Některé z nich mají problém se vyjádřit, ale postupem času ty svoje zkušenosti pojmenují a začnou argumentovat i ti, u kterých bychom to na začátku třeba vůbec nečekali.